Rodný Divišov proslavil stejně jako legendární motocykly Java. V lize začínal už coby dorostenec a vydržel bezmála 20 let. Díky téhle neuvěřitelné výdrži odehrál v české nejvyšší soutěži 436 zápasů. Rekord, který hned tak nebude překonán. Standu Vlčka, to je chlapec, kterýho jsem měl taky v Sýmě v Olomouci. To byl hodnej kluk, já vždycky říkám, tady to byl takový krásný člověk, který byl rychlej, po té pravé straně dokázal využívat takových těch balónů přes obranu, kdy on už šel sám na golmana, výborný centry z pravé strany. Několikrát jsem dokonce, když jsem byl u té lajny a začal se na něho řovat, tak dělal i skluzy. Takže, jak říkám, krásný člověk, hrozně rád na něho vzpomínám. Z menších klubů se krok za krokem sunul až na úplný vrchol. Na titul si musel počkat až do 32 a ještě k tomu ho slavil na dálku, ale status slavistické ikony mu nikdo nevezme. Fantastická akcelerace, dobrosrdečná povaha, člen klubu ligových kanonýrů, Stanislav Vlček.